Ve studiu už vítám doktorku Evu Uchalovou, kurátorku sbírky historického textilu Umělecko-průmyslového muzea v Praze, která se zabývá především módou do roku 1948. Pěkně vás tady vítám, dobrý den. Děkuji pěkně, dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Jsme všichni možná překvapeni tou sněhovou pokrývkou. Je to nádhera, my už jsme si o tom povídali. Mě by docela zajímalo, jestli v těch vašich sbírkách máte i nějaký takový zimní model. Co třeba, kdyby nějaká dáma během první republiky se rozhodla, že pojede na hory. Máte tam nějaký takový hezký komplet ve vašich sbírkách? No, určitě máme, dokonce máme lyžařské oblečení, máme také společenský kostým zdobený perziánem, zimní, vatovaný, máme pláště teplé, zdobené kožešinou, že jo, takže máme docela, jako bychom měli i výběr. Je z čeho vybírat a když restaurátoři potom, jak si mají ty jednotlivé modely a opravují je samozřejmě, aby je mohli potom vystavit, co říkají na práci tehdejších prvorepublikových švadlen a krejčích? No, především se snažíme zabránit tomu, aby ty restaurátoři do toho moc zasahovali, že jo? Ale protože se snažíme uchovat všecko tak, jak to je ušité. Ale skutečně teda s dnešní produkcí se to srovnávat nedá. Spousta věcí byla šitá ručně, nebo došívaná ručně. No ale co na tom především jako obdivujeme, jsou ty nápady a prostě ta elegance a vlastně to výtvarné řešení. To prostě je opravdu jako ne... obrovské možnosti, obrovské prostě bohatství. V posledních vašich knihách se věnujete dvěma významným osobnostem prvorepublikové módy, Arnošce Roubíčkové a Oldřichu Rosenbaumovi, a teď pracujete na knize o Haně Podolské. Všichni tři měli na začátku 20. století své modelové domy a určovali styl módy. Jak je dnes těžké sehnat o těchto lidech informace, když vlastně lidé, kteří byli v jejich blízkosti, pracovali s nimi, tak už vlastně nejsou, už nejsou pamětníci. Jak ta práce na knihách pro vás je těžká? No, práce na knihách nedá se říct, že by byla těžká, je hlavně zajímavá, protože člověka ty osudy zaujmou a takže pátrá dál a pak nakonec zjišťuje, že ještě kromě teda z těch samotných osobností vlastně je kolem spousta lidí, kteří s nima spolupracovali, takže to narůstá ten materiál a člověku to nedá. A musím říct, že jsem pro svoji práci získala i archivářky a knihovnice a přece jenom jako nějací pamětníci se ještě vyskytli. A takže jako ten materiál skutečně se mi podařilo naschromážit poměrně bohatý. Ale když jsem přišla do muzea, tak vlastně jsem dostala ten fond ke zpracování, fond teda oděvů, že jo, ale k tomu inventární karty, ale žádné další informace. Ani jsme nevěděli, ani těžko jsem hledala, jak se vlastně ten Rosenbaum jmenoval Oldřich, teda jménem, že to byl Oldřich. Bylo to, začínala jsem skutečně tedy vlastně od nuly, ale nedalo mi to a také jsme jako dostali možnost dělat ty výstavy, takže samozřejmě to vyprovokovalo další bádání a takže v těch knížkách, které jsem vydala, vlastně jsem prezentovala práci více než 20 let. To je docela zajímavé, že v první republice, když si lidé povídali, tak tam byla taková základní otázka, u koho šiješ, u Podolské nebo Rosenbauma. Co to znamenalo? Byl ten Rosenbaum, jak to říct, lepší, dražší, prestižní? Jaký byl mezi nimi rozdíl? No, to se úplně nedá takhle říct, že by byl, že rozhodně byl dražší. To jo, možná, že se třeba považoval i za prestižnějšího, ale fakt je, že ta Podolská byla nesmírně oblíbená a že to prostě byla takový salon prostě skutečně velice, velice rozšířený, jezdili za ní jednak švadleny, jednak zákaznice skutečně z celé republiky, takže bych řekla, že taková jako nejoblíbenější stejně byla Podolská.
Ale potom máme ještě do toho trojlístku jednu a to je, módní salon, módní vlastně dům Arnoštky Roubičkové. Já musím říct, ta Arnoška Roubičková se k tomu dostala trošičku tak jako, dá se říct nedopatřením, ale především zásluhou toho, že vlastně existují paměti její dcery, kde ona ten salon vzpomíná, takže jsme o tom salonu velice dobře informováni. Je to skutečně o žádném jiném tom módním salonu pražském nemáme tolik informací jako o Roubičkové. Kromě toho Roubičková hodně dbala na propagaci, takže v časopisech je hodně fotografií a jsou kresby z toho salonu zveřejňované, takže ona se skutečně tak jako o tu publicitu starala, takže o ní opravdu víme hodně, ale musím říct, že jako salon v té kvalitě, jako byla Roubičková, těch existovalo v Praze spousta, které vůbec ani neznáme, nebo známe jenom jménem a už asi teda se o nich víc nedovíme a nevím, jestli třeba ještě nezískáme. Je to možné, že získáme ještě nějaké prostě oděvy z dalších salonů, které ve sbírkách nemáme. Například loni jsme získali docela jako několik kolekcí oděvů ze salonu Marie Zlonické z Kálové, tady z Vinohrad, a jsou to velice pěkné věci. K tomu jsme dostali od příbuzných celou historii toho salonu. Takže jako jsou takové objevy stále ještě a těším se, že třeba jako i v dalších letech ještě něco přijde. Takže ta Roubičková je tam teda spíš pro tu informovanost. Naším hostem, historičkou umění Evou Uchalovou, se pohybujeme vlastně na začátku 20. století. Procházíme spolu tehdejší modní salony, kde se tehdy jejich majitelé inspirovali. Oni museli hodně cestovat asi do světa. Určitě. Jednak se nejedná úplně o začátek století, protože na začátku století přece jenom jako ještě byla ta orientace spíš na Vídeň, té české módy, ale po válce jednoznačně Paříž. To byla taková šťastná konstelace, že současně v Paříži se zaváděl ten systém haute couture, který byl charakterizován těmi přehlídkami. Takže pravidelně dvakrát do roka, později i čtyřikrát do roka se konaly v Paříži, všechny ty salony konaly své módní přehlídky a na ty se sjížděli oděvní návrháři a i zákazníci teda z celého světa. To nebylo jenom Československo, ale skutečně jim byla to velice jako inspirace pro celý svět. A kdo tam tedy jezdil? Tam seděla, můžeme si představit, že je módní přehlídka v Paříži, sedí tam Hana Podolská a v její blízkosti? V její blízkosti sedí její návrhářka Heda Vlková a možná, že i nějaký střihač nebo někdo. Vždycky to byl takový malý kolektiv lidí, který na ty přehlídky jezdil. Ti takzvaní kreslíři a návrháři, ti měli za úkol si ty modely pamatovat, protože ono to totiž bylo tam zakázáno kreslit přímo na těch přehlídkách, takže oni si to museli jako pamatovat, co viděli, a když opustili tu přehlídku, tak honem rychle si prostě zaznamenávali nápady, co se jim zalíbilo. Paní Podolská říká se, že třeba jako dala znamení té paní Vlkové, co má prostě zakreslit, co jí zajímá. No a oni potom, říká se, že třeba v taxicích nebo prostě na hotelu potom si dělali záznamy. My takové skicáře máme skicáře právě od paní Zdenky Fuchsové, která pracovala dlouhou řadu let u Rosenbauma jako návrhářka a kreslířka, takže máme zachované některé ty skici, opravdu to jsou malinky, to jsou drobné notýsky, do kterých si zachycovala ty kresbičky, co jí napadlo, v kterém salonu to viděla, takže jako, skutečně jako inspirovali se, ale musím zdůraznit, že se inspirovali, protože oni to nesměli kopírovat úplně, oni museli podle toho, ale přizpůsobit prostě styl, že jo, ten trend prostě té módy, který vlastně ty
ty jednotlivé salony, které naznačovali, tak potom je následovali tady. Ovšem mohli také si zakoupit modely, protože ty domy od couture, ty prodávali prostě ty své modely, ty své návrhy, takže buď to teda jako přímo jako malý model, anebo jako, nebo kresbu, nebo fotografii, takže to si mohli zakoupit a to si potom odvezli. Takže oni, dokonce byla povinnost, že nějaký model, že musí koupit ty zákazníci, ty profesionální zákazníci, takže to byla docela drahá záležitost, protože ten model samozřejmě nebyl levný. No a potom samozřejmě i oni, majitelé těchto módních domů, chtěli ukazovat i na svých módních přehlídkách ty své modely. Kdo s těmi módními přehlídkami v tehdejším Československu začal? Který z těch módních domů? No úplně první jsem našla zmínku módní dům Schiller, což byl na Příkopech vlastně obchod s střižními látkami, ale šili také na zakázku a ti už v roce asi 1912 už to jako zkoušeli, dokonce se snažili předvádět na živých manekýnách, ale bylo to přijato, jako bylo to považované za nekalou konkurenci a prostě nebylo to dobře přijato. Potom myslím, že s tím začala paní Podolská, ta měla tu první přehlídku v roce 1920 podle pramenů už, ale jestli bylo něco dřív, těžko. Paní doktorko, našim posluchačům, že jim povíme, která, že to prvorepubliková hvězda byla zároveň manekýnou, tak kdo to byl? No byla to Aděna Mandlová, jak je, myslím, už docela jako všeobecně známo. Píše o tom ve svých pamětech a jsme moc rádi, že se o tom zmiňuje, protože nám současně taky vlastně naznačuje, jakým způsobem Oldřich Rosenbaum pracoval, že manekiny stávaly celé hodiny a on na nich špendlil prostě ty své nápady, takže on skutečně pracoval jako tvůrčím způsobem, jako modelér a couturier, takže to je velice cenné svědectví. Nepracovala tam, myslím, příliš dlouho, jenom prostě než se prosadila ve filmu, ale a potom tedy ji známe zase v kostýmech od paní Podolské. A to byl takže, ten film Kristián? Takže to film Kristián a film Katakomby, takže tam se přímo jako objevuje dokonce i krabice firmy Podolská a to by jako víme, že ty kostýmy dělala návrhy paní Podolská, takže Mandlová tedy předváděla jak kostýmy od Rosenbauma, tak i od Podolské. Tak když se teď oprostíme od těch filmových hvězd, když přišla, dejme tomu, nějaká manželka, nějakého bankéře, protože to byla klientela Oldřicha Rosenbauma právě do jeho salonu, kdo se jí ujal, jak s ní jednali, jak vypadala ta práce? Ujala se jí takzvaná prodavačka, která ovšem sice jako měla tuhle, oficiálně se to takhle jmenovalo, ale ona měla funkci takové módní poradkyně. Byly to dámy, které jako přijímaly zákazníky, ukazovaly jim, předkládaly jim ty návrhy, které tam byly k dispozici, ze kterých si mohli vybrat, ukázala jim i látku, prostě podávala takovou první informaci o tom, co mohou dostat. A pokud bylo potřeba už potom jako konkrétní nějaký výběr, nebo pokud teda dáma si to třeba ten model chtěla přizpůsobit, tak přizvala střihače nebo tu první švadlenu, aby poradila, takže každé dámě se skutečně jako věnovala velká pozornost, individuální přístup a který potom to provázel celý ten proces výroby toho modelu. Mě docela zajímá, když bylo hodně salonů samozřejmě v Praze, ale jenom v Praze i ostatních dalších městech, jestli se nemohlo stát, že by nějaká dáma se potkala třeba dejme tomu v divadle s jinou dámou ve stejném modelu nebo ve stejné látce? No tak
musím říct, že se tomu, že pokud víme, tak skutečně se tomu ty krejčovské salony snažili zabránit tím, že evidovali, co jako z jakých látek šijí. Podle pamětníku existovaly takzvané materské karty u Rosenbauma, kam připichovali špendlíčkama vzorky látek, ze kterých se šila, a sám ten salon dával pozor, aby prostě dámy z jednoho společenského kroužku, protože ty dámy se znali, stýkali se, že jo, na těch různých akcích, tak aby se tam neobjevily teda dvě dámy ve stejných modelech. Kromě toho se na každý model kupovaly látky zvlášť, takže vlastně se koupilo jenom na ten jeden model. Tam je v té vaší knížce o Arnošce Roubíčkové jedna zajímavá, víc informací zajímavých, ale ta jedna mě velmi pobavila, protože paní Arnoštka měla krásný vztah ke svým zákaznicím, ale její dcera, která byla velmi šikovná, tak ta říkala, nový model vám udělám, ale novou postavu ne. Tak ona tam potom v těch pamětech píše, ta její sestra vlastně, že byla velice prostořeká ta Ada Roubíčková, takže myslím si, že toto si asi netroufnul. Netroufl někdo jiný. Ve vašich knihách jste popsala životní příběhy Oldřicha Rosenbauma, Arnoštky Roubíčkové a teď, jak už jsme o tom mluvili, tak připravujete velkou knihu o Haně Podolské. Všechny tři spojovala obrovská láska k tomu oboru. Oni byli nesmírně precizní a všechno chtěli mít pod palcem. Chodili pořád vlastně do těch svých dílen. Jak na ně vzpomínají zaměstnanci? Byli hodně přísní? No, víme, že pamětníci tedy tvrdí, že Rosenbaum, že byl velice laskavý člověk a že jako vycházel dobře se svými zaměstnanci, že měl nějaké sociální cítění. Nemůžu to ověřit, není k tomu dost pramenů. Zrovna tak paní Podolská, která byla velice oblíbená i mezi zákaznicemi, že jo, ta opravdu se musela chovat velice, ta musela mít šťastnou povahu, musela být velice přátelská. Konec konců i to, že se přátelila s paní prezidentovou Benešovou, že jo, to tomu nasvědčuje, ale jako máme k tomu dost málo informací vlastně. Je všechno, co jste takové jako přenesené informace, ale dokonce i kolega, spoluautor té knížky o Rosenbaumovi, pan profesor Howard Kurz, píše, že ty zaměstnanci vzpomínali na ně jako na Rosenbauma, jako jako slušného, laskavého zaměstnavatele, který dělal pro ně večírky a staral se prostě o ně po všech stránkách, o své zaměstnance. Do života všech tří těchto osobností zasáhla druhá světová válka a potom samozřejmě také únorové události roku 1948. Jaký osud potkal během války Arnoštku Roubíčkovou a její rodinu? No, Arnoštka Roubíčková bohužel tedy dopadla jako tisíce jejich spoluobčanů židovského původu, přestože jí bylo přes 70 let, asi 72, 73, byla zařazena do transportu do Terezína a odtamtud potom dále, a takže velice rychle zemřela. Stejně tak její dcera Adéla, která vlastně měla dvě malé děti, tak 5-7 let, tak byla vlastně hned úplně na počátku, snad do druhého transportu byla zařazena s celou tou svojí rodinou do geta v Lodži. Také se nevrátil nikdo. Jediná z rodiny se zachránila její sestra, která tedy emigrovala včas do Ameriky a té se to podařilo, protože žila ve Vídni a žádala ve Vídni o ta víza, tak se jí to podařilo a ona právě napsala ty paměti, kde vzpomíná na salon, na život v Praze v první půlce, nebo tedy do války a potom popisuje tu svůj život v té Americe. Takže to je velice zajímavé čtení. Ale ještě tam vlastně byl bratr. Bratr tam žil, ten tam žil od 20. let. To je tedy příběh Arnoštky Roubíčkové. Dalším příběhem je Hana Podolská.
Anna Podolská, která tedy její firma, protože to nebyla židovská firma, ta zůstala prostě, ta pracovala i dále, ovšem za války měla velice stížené podmínky. To živilo šití kostýmu pro divadlo, pro filmy, ale stejně ten provoz byl velice omezený. No a potom tedy vlastně po válce došlo ke znárodnění, takže v 48. roce ta firma byla znárodněna. Slíbili jsme ještě posluchačům vyprávět příběh Oldřicha Rosenbauma. Tomu se podařilo odejít včas do Spojených států, ale tam už vystupoval úplně pod jiným jménem. Ano, on tam přijel poměrně tady brzo, v roce 39, a první, co bylo, že změnil jméno, což se dá, že jo, pochopit, protože Rosenbaum jméno jednak německé, jednak židovské, takže on se přejmenoval na Royce, ale nechal si to Oldřich, jenom jako vypustil ten háček a H na konci, takže vystupoval potom jako Oldřich Rosenbaum, Oldřich Royce. A měl tam nějaké zázemí, nebo začínal od nuly? No, nejsme si úplně jistý, měl tam příbuzné, snad mu pomohli, ale vlastně to nemáme úplně doložené, jenom teda si to myslíme, ale on byl skutečně velice podnikavý, takže hned, když přišel, tak se pustil do podnikání, které ovšem nedopadlo dobře, takže trvalo se ta první firma asi jenom rok, ale v zápětí na to prostě ještě vlastně za války si založil další firmu a postupně se vypracovával, takže opravdu byl potom velice uznávaný a oceňovaný návrhář a krejčí New Yorkský, který šil prostě pro nejvyšší společnost, pro manželky prezidentů, pro paní Eisenhowerovou, paní Trumanovou šil. Tak dokonce byl pochválený v kongresu. Jeden kongresman pochválil tu manželku prezidenta, jak teďko vypadá dobře, jak chodí a že to je díky teda Oldřichu Royceovi. Takže skutečně se mu to podařilo a jeho závod zkvétal a žil v New Yorku do 95 let, zemřel v roce 1991. Nikdy se už do Československa nepodíval? Nepodíval, nevíme o tom a jako pamětníci opravdu jako říkali, že už neměl zájem. Ale za to se podívala do Československa Helena Roubíčková. Byla tady? Ta tady byla snad asi dvakrát nebo třikrát tady byla. Píše o tom v těch svých pamětech. Pojďme teď už k našim posluchačským dotazům. Kdo v těch salonech během první republiky utrácel nejvíc? A jestli tam také byla i zahraniční klientela u pana Rosenbauma nebo paní Arnoštky Roubíčkové a nebo paní Hany Podolské? Víme o tom, že k Rosenbaumovi jezdili zákazníci ze zahraničí, především ze střední Evropy. On měl takovou ambici, že právě bude vystupovat jako ten, že bude tady provádět tu haute couture, to znamená vlastně, že bude prodávat své modely jako zahraničním profesionálům, protože to byly všechno, to byly buď to krejčí majitelé krejčovských firm a tak, ale měl prý i zákaznice skutečně z té oblasti střední Evropy, které za ním jezdily. Ale bohužel zase to jsou tedy přenesené informace, takže jako nemůžu to doložit žádným konkrétním jménem. Ale třeba paní Podolská, ta se těsně před válkou se snažila o expanzi do Skandinávie. Ta dělala, tam nevím, že by měla zákaznice zahraniční tady v Praze, ale vím, že tedy dělali modní přehlídky a prodávali své modely ve severských zemích, v Holandsku a snad i ve Velké Británii. Ale to se dá doložit. To bude v mé knížce. A poslední otázka, jestli máte na závěr nějaký zajímavý příběh osudu některých šatů, které se dostaly do vaší sbírky? Určitě je to
z fondu paní Marie Tyleové z Olomouce. Tam známe prostě vlastně původ těch šatů, za jakým účelem byly pořízeny. Tam to víme, protože ta paní jako si to pamatovala všecko a přitom, když to tedy dávala do muzea, tak to všecko sepsala. Zajímavé je také osud prostě snachy paní Podolské, která také potom dávala do muzea ty svoje toalety, která se provdala za syna paní Podolské v roce 35, byla to Hilda Podolská, která také pracovala i v salonu. A on ovšem, ten její manžel, ten Miloš Podolský, po roce jí zemřel a ona potom se provdala za továrníka Čekana. Takže ty její osudy také jsou svázané prostě s těmi toaletami. A hlavně ty osudy popíšete ve své nové knize, kterou připravujete, takže se mohou milovníci módy a i naši posluchači samozřejmě Radiožurnálu těšit. Naším hostem dnes byla doktorka Eva Uchalová, kurátorka sbírky historického textilu Umělecko-průmyslového muzea v Praze. Tak jsem ráda, že jsme se potkali, že jsme si takhle příjemně popovídali. Hezkou neděli, nashledanou. Nashledanou, děkuji. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.